Cecílie, už dávají film? Ježiš, to je ta, co leze ze studny. Jak se jmenuje? Sahara? Jo, Sahara. Hele, teď leze ke mně. No, to je ta holka, co se mi posrala. Nevím. Hele, Cindy. Šuráš televize. To neznáš už mravy? Nebo dáváš nám hál? Cecílie. Cecílie. Podívej se, leze se. Ty mrcho. Máš nějaký problém? No. Ta svině mi ušpinila konec. To má za toho nový studní. Promiň, já nechtěla, ale musela jsem, jasně. Přece víš, že nemám ráda toalety na veřejnosti. Myslíš, že jsi lepší než já? Ne. Jako půjdi prdel. No to chci vidět. Budíš. Já boxuju, víš, proto máš na malou nevýhodu. Já taky boxuju. Do prdele. Nejradnou mi říkají mrtvá